rated M for mature. Even now in heaven, there were angels carrying savage weapons. V zákulisí Maidmana, dialogy v akci. V Maidmanovi jsme udělali jednu unikátní věc, a sice vypravěče. I knew this is where he was going to make his last stand. This was where his guys would be waiting for me. V Joeyho rozhovorech je spousta vysvětlujících podrobností, kdy mluví s hráčem a vysvětluje mu, co se děje, zatímco probíhá akce. How did they find out where the goal was? I don't really know, but I'm guessing they must have been tailing me for some time now. Ale zároveň vám to o Joeym spoustu řekne. Co to pro něj všechno znamená, co to znamená v jeho životě, jak se sem dostal. Každý spisovatel vám řekne, že čím víc toho divák nebo čtenář o postavě ví, tím více s ní bude identifikovat a bude mu na ní záležet. A my jsme to udělali opravdu originálním způsobem. Chtěl jsem popsat cestu po žebříčku organizovaného zločinu, kterou si musí projít obyčejný rváč. Každá pozice má svoji předlohu v reálném životě. Až dohrajete tuhle hru, budete o organizovaném zločinu vědět víc, než jste si vůbec dokázali představit. Rated M for mature. Even now in heaven, there were angels carrying savage weapons. V zákulisí Maidmana nejlepší příběhy jsou ty pravé. Naším cílem bylo vytvořit nejrealističtější mafiánskou hru, která kdy byla vytvořena. Já jako spisovatel jsem se v tomto světě octl poprvé. A spoustu jsem se toho musel naučit. Nejdůležitější věc, kterou jsem se naučil, je to, že hráči si chtějí hrát. Spousta lidí udělala tu chybu, že vzali hru a udělali z ní jenom doplněk televizního seriálu nebo filmu. Místo, aby využili všech možností, které jim herní svět dává, a zaměřili se na jeho silné stránky. Naučil jsem se, že musíme vyprávět mafiánský příběh pomocí tradiční hry. Pokud bude ta naše hra něčím odlišná od ostatních, tak právě tímhle. Bude to čistá hra, která má na pozadí mafiánskou zkušenost.